Dobrý den, jmenuji se Matěj Čermák a v dnešní prezentaci se budu bavit hlavně o mně, ale ta prezentace je udělaná sice o mně, ale je udělaná pro vás, proto abyste měli lepší přehled o tom, koho máte za spolužáka a neznali mě pouze jenom jako moji profilovou fotku na Microsoft Teams. Hnedka na začátku bych začal těma nejdůležitějšíma informacemi z celé prezentace, kde ten, kdo je šikovný v matematice, tak už si rychle zjistil, že mi je 20, jsem relativně malý, úzký a kdybyste se mě na něco zeptali, tak uslyšíte můj silný pražský přízvuk, který nevím, jestli například na tom videu bude slyšet. Další věc, kromě těch základních informací, bych se s váma chtěl podělit o mý koníčky, takže bych rád zmínil sport. Sport mě provází celý můj život. Od 13 let jsem hrál tenis, z toho 9 let závodně. Teď už ho dělám jenom na nějaký rekreační úrovni. Tak mám rád hokej nebo fotbal. Hokej, tak tam jsem na nějaký rybníkový lize. V dnešní době si na tom rybníku v zimě půjdu asi spíš zaplavat. Ale snažím se furt udržovat nějaký level, abych si mohl zahrát s mým tátou, který je sice o 30 let starší, ale několikanásobně stále lepší. Tak, proč tady mám zmíněnou vědu? Je to z toho důvodu, že já z posledních vědeckých poznatků se snažím brát informace, ať je to v jakýmkoliv oboru. Zároveň jsem i pro vědu v úvozovkách pracoval. Byl jsem na stáži v Akademii věd, kde jsem pracoval jako externista. A měl jsem na starosti datovou analýzu z CERNu, z urychlovače částic, kde jsme s kolegama hledali z historických dat potvrzení o Higgsova bozonu. Kromě vědy jako takový mám rád i knížky, které jsou napsané lidma ze špiček z daných oborů. Podle mě knížky jsou nejpodceňovanější zdroj informací, kde se můžete dozvědět kvalitní informace z daného oboru. Tak, klíčová otázka, co dělám za práci? Dám vám chvilku času na rozmyšlenou, možná vám i napoví to, že jsem sportovec, mám rád vědu, ale víc už vám k tomu neprozradím. Tak, pracuji jako rehabilitační trenér. Co to znamená? Pracuji v soukromém fitku s lidmi, kteří mají většinou bolesti pohybového aparátu, ať už je to artróza v koleni, vyměněná kyčel, opotřebení například meziobratlivých disků, výhřezy, tak tyhle lidi k nám do fitka chodí, většinou chtějí začít cvičit, ale bojí se, že v klasickém fitku by si něco udělali, neví například jak na to. Kromě nějaký obecné populace pracujeme i se sportovcema, například já pracuji s Davidem Rejčpízem, s bývalou evropskou jedničkou ve stolním tenise, ale primárně se zaměřujeme na běžnou populaci, kterou má zdravotní problémy. No a kromě trenéra dělám i přednášky, tohle je soukromá přednáška pro 7-6 trenérů. Bylo to na téma rameno a mě to i nutí si o tom tématu víc zjistit, abych mohl předávat kvalitní a vysoce hodnocené informace a použitelné hlavně v praxi. Tak, aktuální studium. Samozřejmě to jste asi poznali, že studuju na Unicornu, studuju bakalářský obor, teď jsem v prvním semestru, nastoupil jsem v letňáku. Zatím to studium můžu hodnotit jako kladný, tak doufám, že to takhle bude pokračovat a že i s váma, s některýma mýma spolužákama se uvidím i v nějaký prezenční podobě. Kromě Unicornu se snažím vzdělávat i různýma kurzama. Aktuálně mi probíhá kurz od Jordana Shallowa. Je to prescript, je to zaměřený na biomechaniku pod nějakou zátěží. Je to hodně zaměřený právě na lidi, kteří mají nějaký zdravotní problém, jak s nimi pracovat, co s nimi dělat, nedělat, jak se na to koukat, hlavně z toho teoretického pohledu. No a teď tady máme shrnutí, jak jsem měl na začátku ty základní informace, tak byl bych mnohonásobně radši, než abyste se mě pamatovali jako člověka, co je 175 cm vysoký, 70 kg těžký, tak abyste se mě pamatovali alespoň jako jeden z těch řádků. Buď že jsem sportovec s tělem i duší, nebo člověk, co pomáhá ostatním žít život bez bolesti, celoživotní student. No a tímhletím bych se s váma chtěl rozloučit a doufám, že se uvidíme někdy v budoucnu.